A Jana vybíhá na trať. Blíží se k oknu. Krásně proskočila. A v nádherném sprintu běží k první předávce. A předávku přijímá a na trať vybíhá Martina Píšťková. Vrhá se přes překážku 80 cm vysokou a dobíhá do cíle. Předává Martině Kučerové, nejzkušenější závodnici ve štafetě. Ta se zkušeně ujal hasičského přístroje, nyní ho již odkládá a běží do poslední části, kde bude třetí předávka a na trať vyráží finishman naší štafety a to je Andra Frgálová. Andra bezchybně uchopila hadice, přebíhá perfektně po kladině. Spojka do rozdělovače zapadla a je cíli.